prý. No. Úplně. Ne, teďka budu mít to zpátky, jo. Ale provedli kolonoskopii, bude ho mít zpátky. Vylili mě do toho pivo, že jo, do toho. Tak do tabletu, ono se hledě blbě, když je to rovinka. Se vysral konektor. Kurva krile. Kurva. Ej, sakra. Nejsi tam, neboj. Mě vypustilo štěstí, ten tlak, co jsem měl jiný, dávno nestál. 9:25, jako bych dostal věstí, já za hodinu na náměstí měl jsem stát, ale bílý městě, ta zpráva byla v městě a byla tak krátká, že zastavil se na skok a nechala mi vrátka zadní otevřená. Zadní otevřená. Já na půstě tě viděl, když ti bylo 20, to asi tenkrát řekla, že se nechce jí vracet. Ty jsi unavená, země unavená. Já čekal jsem hlavu jako střed a zdálo se, že dlouho může za to výzbeč, že čas to slaví. Já čekal jsem hlavu jako střed a s povědomou touhou. Já čekal jsem hlavu dobu víc než dost, kolik přesně vím. A už to bylo pase, já jsem se měla vědět, že jsi zase láska nezaví, láska nezaví. Ten list, co jsem ti psala, byl dosta jistá hloupý, a vidím zlouhý, už to nenapraví, už to nenapraví. Co ty chleby ti nejsou? Když se musí upíct, to trvá. Musíš zasadit, posíct, umlít mouku, přivízt do pekárny. Však mě to irituje, ten hajzl. Ty ale jsou nějak prostředně dobrý, že? Tak mu tu cigáro hoď do toho piva. Ono to přejde. Mě, no ne, on tobě. Přiš nenápadně, aby ho vdechl. Kouříš. To by musel mít tak štěně v sobě. Abych já něco vdechl, nebo aby to bylo nápadně pro mě. Ty vole, čumla ňu, jak tady. Mám ju, vole, první. A i na druhý. Vítej v klubu. Pořádně. Jo, rozmažený. Kurý, jako, ne, to nebyl kurý. To ne, ale to je i dělá to. Fakt to znáš. Vyznavač ne, ani z toho neznám, to je v prdeli. Dej kurýra, toho znáš. Tak můžu zahrát. Pochybuji, určitě ho nedokážu zaspívat. Počkej, já to poslední dobu poslouchám právě Rivolky. To je Kamelo. Je tady letí další. Kamel, tohle je Kamelo. Já tam mám Rivolu a mám tam právě i Kamely hned po tom, a že mám takže asi 8 poslouček. Ne, bro, to tam začíná. A bylo jim snad o 10 než mě. Hlavu pro muziku a to bylo tím, že spala mu na klíně. Půjčenej betodres a prachy od táty, co jim už tak hlavně závěděl. Hned za ptratí, kde je ves, hrál vítr sonáty, a já jim tajně záviděl. Vagabonům psaní jen v řádu mě
rána do smrti rozbůlený konce prstů. Vyzdalači ohňů a všech nádraží čekají zelenou, než pojedou, než je dál. Ten pocit už dobře znám, jak nový dorost, když tě tvůj hrátek pokazí. Mě to je tížule, to jsem vzal od toho. Čekám na správnou chvíli. A na do smrti rozpůlený konce prstů. Vyznavači ohňů na všech nádraží. To už jsem nikdo slyšel. Čekají zelenou, než pojedou šedá i sebeho. Máš tam slib, co? Máš tam slib? Slib. Máš tam yesterday, to bych možná dělal dohromady. Tak vem si už jednu. Nebuď už hůl, nebuď už hůl. Pak už mě pak dáš pokoj. Počkej, až je všechny vykouří, tak ho to přejde. Slibuju věcmi. Jseš pěknej vůl. Dneska s tebou budu kouřit a pak už na to sedem. Tak ti nevím. To nikdy nevydrží takový slib. Nevydrží. Takový slib, vole, když mě dá pak pokoj, vole, že mě už nebude dávat cigára, tak jo. Ne, pravda, že jsem třeba nikdy nakouřil skoro vůbec, ale... To, že jsem slíbil, to jsem u sebe možná. Když se mu stojí a takhle kecáte a on, nechceš? No, jasně. A tady to dělá mířeně, vole. Nebo jsme stáli na kolektivře a on, a Zuzka prej. Tyjo, tady jsou strašně komáři, lítaj, nechci, zapálíme si a půjdou pryč, vole, jo, jasně. No, píče, když to aby vytáhl repelent, že jo, abyste si šňupli. Já začal kouřit, vole, v těch lužních lesích. No, však jo. A teď, vole, tady musíš kouřit, aby si zbral mě komáru, on tam to nešlo, že jo, zrovna komárová sezona po deštích, vole. První dva dny jsme už všechno odráželi. Pak jsme kouřili, protože jsme si navykli. Máš tam havany, ne, Roma? Stejně. Jsme teďko v etice řešili. Nevím, jestli to zmášeš nebo natáhneš. Utilitarismus. Tak mu chytneš ten zisátor. Ale mám dalšího. Ani se nebránil. Napukuje na to, že jsem profesionál. Už nemají šanci. Ne? Řešili jsme si v utilitarismu. Je lepší snížit bolest nebo zvýšit rozkoš. A když jsme k tomu, že je lepší snížit bolest, protože tam větší jakože rozdíl. Teď jsem říkal, jako jo, je lepší, ale někomu, kdo má zlomenou nohu, nebo nebo zlomenou. Když já bych měl nějakou havanu a teď profesor říkal, to jste nikdy nekouřil havanu. Zvoní, to jsem taky a jarem ví, jako jítr voní. Žíží, jarní kurýr, dobře ho znám. Pravou ještě? Já nevím. Celý kraj to ví, no kraj to ví. Co? Veze nám jaro. Tak jsi byl doma, ne? Nepil? Tak máš ještě půlku piva na skok. Ne, já mohu. Já, ne. A pil jsi doma? No, je to, a ty jdeš na třetí. No, já na třetí a ty máš jedno doma a je dvě tady. Svoje boty toulaví, jo, toulaví. Dobře ví, moje milá, i kdyby víla byla. Tyhle toulaví boty zastaví. Úplně zvrbený prstokost. Boty toulaví, jo toulaví, ty ani kouře nezastaví. Jsi stejně hluboko. Musím jít na kytáru. Nad hlavou, nad hlavou,
s tou poubílou hlavou. Neplakej, že se ztratí, já do roka se vrátím. Prošla pár cestu domů, jarní trávou. Jsou hrozný, tyjo, v tomhle. Tyve, já dám to vykouřím, moc se posedevil a snad to zase teda vysedoval, bude klidity. No, zase nepomůžeš. Když si rakovinu děláš dneska, tak zítra už ti to nepomůže, že nekouříš. Když jsem nekouřil, tak to jsem taky to už vykouřil. On má rakovinu, proto nekouří. Každý cigáro ti zvyšuje riziko. Mně se jde spíš krevní tlak, vole. A to kolik procent zvýší jedno cigáro? Já to se nedá, to nejde, to nejde podle mě vůbec, protože to máš to je naprosto na individuálním tomhle. Já nevím, jestli třeba... Někteří lidi mají tak dobrou genetiku, že třeba vůbec, nebo skoro vůbec. Existuje gen A1 Milano, který ti činí imunním vůči infarktu. Prostě nemůžeš mít infarkt. Prostě to nejde. Můžeš žrat tučný, vepřoknedlo, zelo, chlastat pivo každý den a nikdy nedostaneš jim. Jasně, můžeš tě na mrtvičku, nebo na rakovinu, nebo na něco, každý na něco. Ale prostě nemůžeš mít na infarkt. Ale prostě ty buňky, že se zvrhnou a začnou se... Rakoviny buňky jsou všude, že jo? No, každý to má každý člověk. Ale tobě, když se objeví rakovina a jsi zdravý jedinec, tak ten organismus to vysítí včas a dokáže sám ještě zničit. Fakt? Jo. Proto někteří... Já bych se podělal do biologie. Proto někteří lidi můžou kouřit celý život a jsou v pohodě.